3 základní složky. No co myslíte, že by to mohlo být? To jsou tam písmenka. Prosím, emoce, jasně. To jsou myšlení a chování. Ano. Takže když to fakt hodně zjednodušíme, tak lidská psychika má tyhle 3 části, myšlení, emoce a chování. A ty spolu tvoří vzájemně propojený systém. A z toho plyne, že cokoliv změníme, kterékoliv z těch částí, tak se okamžitě projeví i v těch ostatních částech. Ty zase zpětně působí na tu část, je to hrozně složité, ale budeme si takový jednoduchý příklad. Představte si třeba, že máte nějakou těžkou angínu a je vám špatně, jste doma, bolí vás v krku, máte bolečku a cítíte se prostě mizerně. Vadí vám třeba, že třeba ne tolik, že můžete do práce, ale třeba to, že vám uteče koncert, na který jste se těšili. Takže po tělesné stránce, která by tam mohla patřit, taky tady to zjednodušení nemáme, se cítíte mizerně. Vaše emotivita je utlumená. Smutek, rozladění, taková nějaká apatie určitá. Myšlenky, to je to samé, že jo, asi tam těžko budete najednou věřit nápady, co by se dalo zorganizovat. Protože člověk je takový, nemůžu na ten koncert, kdo to na mě prsknul, a je mě mizerně, a nemám chuť k jídlu, a přitom mám hlad. A chování bude zase odpovídat tomuto celkovému obrazu. Nedá se předpokládat, že by asi člověk nadšeně běhal a skákal, naopak prostě bude potřeba ležet nebo se tak použít. Takže celý ten systém tak jako ladí pěkně, spolu všechny ty části systému fungují nějak. A teďka zazvoní pušťák a přinese vám dopis. A víte, že to je dopis z vysoké školy, kam se třeba hlásil syn a škola, na kterou strašně chtěla. Teďka se ho vzali nebo nevzali. No, to rozděláte ten dopis, to nám otočí na myšlení, že jo? Protože to je informace, která jde do myšlení a tam je napsáno přijat. Takže co se stane v myšlení? Jo? V ten moment se samozřejmě to myšlení strašným způsobem pozvedne. Nemoc, najednou se objeví. Jo, tak on to udělal, to bude mi strašnou radost, hnedka mu to musím napsat. Zůstanou ty ostatní části stejný? Jako nemůžou, že jo? Okamžitě se to projeví v emocích. A ti člověku jakkoliv špatně, tak najednou má radost. Najednou všechny ty bolesti prostě přestane vnímat a je úplně nadšený vlastně. Ve stavu těžké angíny se člověk dostane do stavu naprostého nadšení. A chování, takže samozřejmě energicky. Kde mám ten telefon, musím mu to rychle napsat, jo, aby to hnedka věděl, ten bude úplně bez sebe. Takže způsobilo to všechno to, že na myšlení nám zaútočila nějaká informace, pozměnila emoce, pozměnila chování. Takže celý ten systém najednou z jedné jediné složky se nám změnil. No, pak samozřejmě to časem trošku jako vyprchá, tohleto se vrhneme do té angínózní deprese. Jo. Ale pro nás toho plyne jedna úplně úžasná zpráva, že když chceme se s tím psychickým stavem něco udělat, tak nemusíme změnit všechno. My vůbec nemusíme působit na všechny ty složky. Nám stačí působit na kteroukoliv z nich. Na jednu jedinou. Ovlivníme jednu složku a ta změna se projeví ve všem ostatním. A jestli fakt jako dovedete docenit, co to znamená, tak se vám pohodlně uleví, protože zvládání problémů a náročných situací s tímhletím pojetím je prostě rázem o 90% snazší. A ještě dobrá zpráva je, že na všechny ty složky umíme působit. Jo? Řekneme si teďka o technikách, jak ovlivňovat myšlení, emoce a chování, aby nám právě bylo líp. Takže, jak na myšlenky? Dostat dobrý dopis nebo dobrý mail, což nemůžeme moc ovlivnit. Výborná technika je odvádění pozornosti. Funguje u myšlenek, kterými se nechceme zabývat a které se nám vtírají. Si všichni známe, že prostě když máme nějaké starosti, tak ty myšlenky mají tendenci se pořád vracet. A taková výborná rada, jenom tak na to nemyslit. Jo. Ale ještě lepší pak otázka je, jak to udělat. Protože člověk, že jo, není schopný na něco nemyslet. To my fakt neumíme. Ukážeme si to klidně v praxi. Teď tady nikdo nesmí myslet na slona, ale fakt nikdo nesmí myslet na slona. A teďka to tady máme samý chobot, že jo? To je úplně nevyhnutelný. Takže jakmile si řekneme, že na něco nesmíme myslet, tak co děláme? Přece my v tu chvíli na to myslíme. Jo?
Je to proto, že náš mozek není schopný zahálet a pořád se v něm musí něco dít. Současně má všem mozek jedno výborné omezení. A to sice, že my nemůžeme myslet na víc věcí současně. Dva vědomé myšlenkové proudy nejsme schopni v té hlavě udržet. No, takže z toho plyne, že třeba ten slon, že jo, teď nechci myslet na toho slona, která prostě je tam. Jo. Takže fakt nikdo nemyslíte na slona, a slon žije na sluníčku a sluníčko, jak známe, vytváří v našem těle vitamin D. Vitamin D je v poslední době předmětem intenzivního výzkumu, protože se ukazuje, že má obrovský vliv na psychiku, na tělesné zdraví. Kdo má dostatečný přísun vitaminu D, tak má daleko lepší náladu, méně afektivních poruch, působí velmi příznivě na mnoho druhů rakoviny vitamin D. A doporučuje se lidem, kteří žijí v našich zeměpisných šířkách, přes tohleto období si Dčko uměle dodávat, protože toho sluníčka máme málo. No, nezbláznila jsem se, jsem přeskočila takhle na tohleto téma, tohoto vitaminu D je pravda, ale podstatně, že teďka máme hlavě vitamin D, slovo už tam nebylo. Takže jedna myšlenka vytlačí druhou. Tudíž pokud chceme na něco nemyslet, tak musíme začít myslet na něco jiného. Odvést tu pozornost někam jinam, vědoměji nasměrovat někam jinam. Takže proti takovým obavným, protože obavy nám jsou prostě běžné, že něco nás čeká a máme obavu, jak to dopadne, bojíme se o své blízké, prostě těch obav, nebo třeba prožíváme nějakou 20 let starou křivdu, ale přitom v souvislosti s tím, co jsme si říkali z pozornosti, víme, že nás toto upravuje, jo? A tu naši realitu to neurčuje dobře. Takže pokud chceme, aby to bylo tohleto jinak, pokud chceme tu pozornost soustředit na něco, co nám pomáhá v našem životě, tak ji musíme někam nasměrovat jinak, pokud ty automatické myšlenky se nám vtírají takové, jaké nechceme. Kam odvést pozornost? Buď to do nějakých produktivních vod, že začnu myslet, zabývat se něčím, co opravdu chci dělat. Pokud třeba jsem ve společnosti s někým, tak se konečně začnu soustředit na to, co mě říká, přestanu myslet na to, co se mi děje v hlavě. Jdu něco dělat. Docela dobrá záležitost je pohyb intenzivní tělesný. Když už člověk třeba fakt jako se nemůže přinutit k něčemu složitému, na co by myslel, tak ať spočítá, kolik listů má ta kytka. Před spaním třeba, komu věří myšlenky, tak je docela dobré třeba od tisícovky postupně odečítat sedmičku. Prostě dát si jakýkoliv, když už fakt nepomáhá nic lepšího, dát si jakýkoliv poměrně těžký úkol, který nás vytíží, který tu naši pozornost zaujme a který znemožní to, aby se tam projevovala jiná myšlenka. Pokud se stane, že se ta myšlenka vrátí, pak to vůbec nevadí, a zase znovu aplikuju tu stejnou techniku, řeknu si přišla, nevadí, jo, a zase neříkám si, to je hruza, zase na to myslím, protože tím mi dávám takovou závažnost. Takže vůbec tu myšlenku říct, dobrý, přišla. Automatické myšlenky mě nerozčilují, když se dostaví, protože jsou automatické, za ty nemůžu. Ale už je potom moje volba, co s nimi udělám dál. Takže na myšlení, odvedení pozornosti, taky se může stát, že myslíme na něco produktivního, jenom chceme, aby se nám to jevilo jinak, ta věc. Takže ji můžeme takzvaně přerámovat. Když si představíme, třeba tady ten obrázek, že je třeba v nějakým zlatým rámu naleštěným, tak bude nějak vypadat. A když si ho představíme, že prostě pobyté nějakýma neoblovanýma plaňkama, tak zase bude nějak vypadat. Prostě v obou případech se nám to bude jevit jinak. Takže je to jenom otázka pohledu na nějakou věc. Můžeme si, třeba máme v myšlence, tohleto byla kamarádka, který já jsem věřila a teďka mě takhle hnusně podrazila. To je strašně, co se děje, svět je příšerný a tak dále. To je jeden možný pohled, je to ta informace v nějakém rámu, který já jsem tomu dala. A nebo si řeknu, je pravda, že se nezachovala hezky, ale nechci jí moc omlouvat, ale má teďka spoustu třeba starostí. Jo? Tak, to je jedna možnost, tak to předávat. Dám jí ještě šanci. Nebo druhá možnost je říct, jo, fakt je to mrcha, nezachovala se hezky a já už nebudu věřit, protože už tam ty náznaky byly dřív. Ale neznamená to, že celý svět je špatný, že všichni lidi jsou špatní. Znamená to, že tato konkrétní osoba se ke mně nezachovala hezky, ale nebudu z toho vyvozovat nic dalšího, ani o sobě, ani o světě jako celku. Takže přerámováním dáme té věci opravdu jako jiný rámec.
ten děj se stal, nemůžeme popřít, ale můžeme se na ně nějakým způsobem jinak podívat. Tak, jak zacházet s emocemi? U těch emocí je to mírně složitější v tom, že, jak jsme říkali, emoce jsou odezva. Je to hodnocení spontánní, které takové neskreslené, je to takový syrový prožitek. Takže mám tady úsměv. On by spíš patřil potom do toho chování a na jeho semovi tady něco bylo. Aspoň, no. Úsměv je absolutně výborný prostředek pro to, jak ovlivnit své emoční rozpoložení. Vysvětlím vám proč, takže vám řeknu takový zajímavý experiment psychologický. Vybrali se dobrovolníci a šli do kina na nějaký veselohru. A dostali tužku, každý dostal tužku a vylosovali náhodně polovinu a jedné polovině řekli, vy tu tužku budete držet takhle. A takhle se budete dívat na ten film, v této poloze. Což je dobrý vole, vám to připomíná úsměv, že jo? V druhé polovině řekli, vy tu tužku budete držet takhle. A takhle se budete dívat na ten film. Takže oni se takhle dívali a po skončení toho filmu vyplňovali dotazník, jak jim ten film připadal veselý a jak se jim líbil. Takže co myslíte? Byl tam velký rozdíl, jo? V těch dvou skupinách. Který jste líbil víc, co myslíte? Takhle. A proč? No, mohli se smát, jasně. Mohli se smát. A oni zjistilo, že to ovlivňuje prostě vylučování těch hormonů radosti, už jenom když naznačíme tomu, když to neprožívá. Přesně tak, jo. Toto je vlastně úsměv, jo. To vypadá jako blbě. Ty svaly, já vlastně nebudu děsit, ty svaly tímhletím dostanu do polohy, která se podobá poloze svalu při úsměvu. Jo? A do mozku jde signál. Aha, já se směju, tak to mě musí být dobře. Protože k emocím právě patří tato konfigurace svalů, patří tomu ty vnější podněty. A stačí právě takhle zvnějšku udělat, jako že se směju. A do toho mozku jde, aha, směju se, tak bych měla být veselá v tom případě. A opravdu se začnou vyvolávat po chemické dráze emoce právě radosti a štěstí. Takže těm lidem připadá ten film opravdu mnohem veselější. Naopak těm, kteří drželi tu tužku jako cigaretu, tak nějak veselý nepřipadá, protože se smát nemohli a do jejich mozku nešla žádná informace o tom, že to v nich vyvolalo nějaké veselí. No. Opravdu úsměv i na sílu, i když se člověk nechce usmívat, tak je úplně absolutně vynikající antidepresivum. Jak to máme ten systém, vybaví se emoční reakce, pozvedne emoce, pozvedne chování. Jo? Nemůže to být jinak. Čili úsměv i sociálně výborná záležitost, která téměř nic nestojí, jenom člověk musí chtít se k tomu přinutit. A pak stačí zvednout koutečky prostě na centimetru. Není to nic v tom jiného, ne prostě nějaký ten, jak říkal ten pan Amerikan, úsměv, jak ty letušky nosej. Lepší než nic, ale ještě když tam to zapejí oči, jo? To je ještě jako samozřejmě účinnější. Jo? Ale aspoň pan Amerikan teda, když ví nic jiného. Ale prostě ty koutečky, když se zvednou, tak na ty emoce to děsně dobře působí. A pak tady máme na každou z emocí. Představte si, že jste z něčeho šťastný, třeba, že ten syn se dostal na tu školu a teďka máte s kamarádkama sraz a teďka tam přijdete a vy se tváří takhle. A říká, jak to byl dneska den, ten blbec mi zase řekl tohle, jo. A Polka řekne, no, a Polka je zase nemocná a já se dnes musím být doma. A řekne, jo, mě dostali kluka na školu a já z toho, jo, a oni, no, to se jako máš, ale my tady máme tohle. Tak tu radost asi neudržíte, že jo, v této situaci. Prostě vás úplně převálcujou ty hůry dvě, že jsou prostě takový zrovna utlumený, tak to na vás přeskočí. A naopak, přijdete a řeknete, já nevím, z čeho to mám, ale prostě nějak se cítím úplně děsně. Ty tam posadí dvě rozesmátý tváře a řeknu, jo, ale to nevadí, hele, objednali jsme bowling, půjdeme si zahrát za chvíli. A ta druhá řekne, jo, já jsem dneska slyšela výborný vtip, stala se mi taková suprová historka. Je docela dobré teda vybírat si lidi, od kterých chceme ty konkrétní emoce chytit. Jo. Pokud kolem sebe budeme mít morouce, tak je úplně jasně, jak se budeme cítit. No, teďka než tam ještě hodíme, jak ovlivnit chování,
Tak se vás zeptám, jak si myslíte, že můžeme jít přes chování na svoji psychickou pohodu? Co můžeme udělat v oblasti chování? Abych jenom řekla, v psychologii je chování veškerý vnější projev člověka. Jo? To, co vidíme na venek, co se projevuje, je chování. Udělat něco, co mě baví, co mě radost. Ano. Pustit si nahlas hudbu a zatancovat si sama. Jasně, jo, no, ano. Tak obecně sport. Prosím? Sport, určitě. Sport, jasně. Takže jo, pohyb je to. Naprosto zásadní věc. Já si myslím, že by výrobci Neurolu a Lexavrinu zkrachovali, kdybychom se víc hejbali. Pohyb je absolutně špičkové antidepresivum, výborný prostředek proti úzkosti. My jsme jako lidstvo vznikli v pohybu. Odhaduje se, že naši předci ušli denně zhruba 19 km, jak si pohybuje za obživou. Takže nám je to dáno, my jsme na to nastavení. A tím, že se hejbeme teďka málo, tak jako, není to to, v čem to naše tělo vzniklo. Přitom je dokázané, že není potřeba mnoho. Pokud je někdo líný a začne aspoň 2x, 3x týdně se po 20 minutách jako intenzivně hýbat, tak se mu kognitivní funkce, myšlení, paměť, koncentrace, všechno obnoví asi do 4 týdnů, myslím, že to je. Jo? Nálada se pozvedne okamžitě. Pozvedne se proto, že pohyb způsobuje v mozku vyšší sekreci serotoninu, dopaminu a noradrenalinu. Ten tanec třeba je výborný prostředí, když si člověk zasekne, když potřebuje nějakou inspiraci, tak je dobrý si na chvilku zakřepčit a on to přijde, protože ten dopamin prostě to funguje. Jo? Když člověka někdo naštve, tak je dobrý si jít zaběhat, chlapi si někdy zaboxují do pytle, prostě nějak to takhle ze sebe pustit. Takže pokud to se sebou myslíme dobře, tak se hýbejme. A každý to zná, může to být i práce, nemusí to být nutně organizovaný sport, může to být někdo na třeba na daštíku dříví, ale teda bohužel už tomu teďka je málo příležitost. No. A druhou možností, trošku opak, je relaxace. Zkusíme si tady potom, v tom druhém bloku, relaxační techniku vám jednu ukážu a řekneme si blíž, o čem to je. Ale v zásadě, o co jde v relaxaci, že jo? Relaxace, slova uvolnění. To je taková zase ta dobrá rada, když je člověk napnutý, tak vám někdo poradí, tak se uvolní. Jo? To taky nejde, jo? Ale co jde je uvolnit tělo, svaly. Tam daleko líp. My teda při relaxaci uvolníme postupně jednotlivé svalové skupiny, uvolníme tělo a toto uvolnění se nám potom přenese do duševní oblasti. Tam se stane to, co my nejsme schopni vůbec zařídit, ale protože tělesná a duševní rovina jsou spolu propojené zase jako systém, tak uvolnili se jedno, tak se nám uvolní potom i to druhé. Takže relaxace je způsob, jak prostřednictvím těla uvolnit psychiku. Čili systém MECH, opravdu zaměřme se vždycky na jednu z těch oblastí a změní se všechno ostatní. Pokud chceme zlepšit své prožívání, buď na myšlení, na emoce nebo na chování, se zaměřit a okamžitě se to projeví v těch dalších dimenzích.